Tak dobrý den, milí pečující a vlastně všichni, kdo se na nás koukáte. Já vás moc vítám u dubnového Alzheimer Café, které na sebe vzalo s ohledem na okolnosti takovouhle nezvyklou podobu. Je to pro nás úplná premiéra, ale jsme vlastně hrozně rádi, že se s váma můžeme alespoň touhle cestou spojit, protože je nám jasné, že ta péče o vaše blízké teďka vlastně nekončí a naopak je možná trochu komplikovanější a vyvstávají nové otázky. Takže jsme vlastně moc rádi, že s vámi můžeme být v kontaktu a jsme moc rádi, že pozvání na tohle netradiční Alzheimer kafe přijala i Lucka Zdechovanová, která je všeobecná zdravotní sestra. Lucko, moc tě tady vítám. Moc děkuju, že ses odhodlala tady k tomu experimentu. Doufám, že nám bude všechno technicky fungovat a že nás potom dobře uslyšíte, až si to video budete moc pustit. Ten rozhovor stejně jako na běžném setkání bude trvat zhruba 20 až 30 minut. Uvidíme, jak nám to půjde tady tou cestou. A potom, když budete mít jakýkoliv otázky ještě dodatečně, tak je můžete psát vlastně pod video do komentářů, nebo pak, když byste třeba chtěli něco se zeptat jako anonymně a soukromně, tak můžete i na náš mail, na mail Alzheimer Café, který je na webu, a my případně všechny otázky přepošleme Lucce, nebo kdo bude, když budeme vědět odpověď my z našeho týmu, tak vám odpovíme taky. A dnešním tématem je tedy zdravotní péče a vůbec ošetřování našich blízkých, kteří trpí nějakou formou demence. A možná teda, Lucko, jestli ti můžu poprosit, jestli bys vlastně vůbec na úvod tak nějak shrnula tu aktuální situaci s ohledem právě na ošetřování. Co třeba teďka vyvstává za nový opatření, když o někoho peču doma, nebo jestli vůbec můžu třeba docházet k někomu, když je někde umístěný. A co se tak váže na tu aktuální situaci, a pak bychom se vrhli na taková prostě klasické otázky a odpovědi vlastně k tomu, jak vůbec se o člověka s demencí starat a tak. Tak já bych úvodem chtěla pozdravit všechny diváky, všichni pečující. Chtěla bych poděkovat Anešce a celému skvělému týmu Centra Seniorina za pozvání. Jsem moc ráda, že se tohoto projektu můžu účastnit. No a teďka k tvojí otázce. Tahle ta doba je velmi specifická a nebojím se říct, že už i spěje do přívlastku krizová s ohledem na domácí péči a pečování o nemocné i v nějakých sociálních zařízeních. My vlastně, ta situace se mění ze dne na den. Teďka aktuálně nám jsou zakázané návštěvy do domovů seniorů. Do domovů seniorů už nepřijímají nové klienty, nepřijímají se ani klienty do center následné péče. A to znamená, jestli my pečujeme o někoho v domácím prostředí, musíme se připravit, že ta péče není dočasná, ale můžeme počítat s tím, že bude opravdu dlouhodobého rázu. Nesmíme si nalhávat, že těch ochranných prostředků je dost, minimálně těch skutečně účinných, jako jsou ty respirátory FFP3, těch je opravdu málo. Myslím, že se nedostávají ani do týmu domácí péče ve smyslu těm terénním službám, které pomáhají s péčí. To znamená opravdu teďka velký díl té ochrany je na rodině toho pečujícího. To znamená, já bych všechny chtěla nabádat opravdu k používání ochranných prostředků. Roušky jsou minimální ochranný prostředek, ať všechny v domácnosti nosí i roušky, pokud pečují o pacienta. Pokud u pacienta vykonáváme třeba hygienu nebo ho krmíme, tak bychom měli za současné situace omezit mluvení na něho, nebo aspoň, když už na něj mluvíme, tak bychom měli se snažit dýchat především nosem, abychom zamezili a vydechovat, abychom zamezili přenosu kapének. Určitě bychom měli používat rukavice, mít si ruce mýdlem minimálně 30 sekund. Měli bychom často větrat a samozřejmě řádně pečovat o ty roušky, ať už máme jednorázové, tak je měnit. Pokud máme bavlněné, tak je skutečně vyvařovat, přežehlovat. Dobře funguje také v uvozovkách sterilizace a působení UV záření, to znamená, doporučuji roušky třeba vyvěsit na čerstvý vzduch na sluníčko, protože to UV záření nám ty roušky krásně dezinfikuje.
No a pokud vlastně využíváme služeb nějakých terénních sociálních pracovníků nebo zdravotních sester v domácí péče, tak bychom se měli vlastně dopředu ujistit o tom, že ten pracovník nějaké terénní péče nevykazuje známky nachlazení. V případě, že ano, tak nebojme se ho odmítnout a vyžádat si někoho jiného, náhradního. Neměli bychom se bát používat víc telefon nebo takovéto videospojení s tou domácí péčí. Já myslím, že by to měla poskytnout každá, když bychom třeba chtěli skonzultovat nějakou ránu nebo zdravotní stav pacienta. Můžeme tu ránu vyfotit, poslat mailem, skutečně snažit se omezit maximálně ten kontakt tváří v tvář. No a co se týče, pokud máme toho našeho blízkého, ne v naší domácnosti, ale žije ještě samostatně a vyžaduje naši asistenci, tak skutečně bych za ním dojížděla pokud možno vlastním vozem, ne městskou hromadnou dopravou a zajistit nákup bychom měli zajišťovat my jako rodina a skutečně ho ušetřit maximálně kontaktu s okolím. Mm-hmm. A když už třeba v téhle době je ten náš blízký někde umístěný, platí zákaz návštěv teďka, že jo? Takže s tím se předpokládám nedá nic dělat. Dle mé zkušenosti se třeba dá vyjednat nějakou výjimku stran z personálu, je to všechno na vlastně individuální domluvě, ale myslím si, že situace je v současné době taková, že měli bychom respektovat bez rozdílu nařízení vlády a skutečně chránit, nejde jenom o toho našeho blízkého, ale o ostatní seniory, kteří jsou v těch zařízeních a skutečně bychom, pokud bychom ty výjimky vyžadovali každý, jako asi, což bychom asi k tomu tíhli, tak bohužel pak už ta omezení jsou k ničemu. Takže já bych teďka nabádala k respektu těch nařízení. Díky. Lucko, a když teda, ať už teďka vzhledem k situaci nebo obecně se ta rodina vlastně rozhoduje pro to, jestli člověka mít doma nebo ne, tak co jsou takové základní věci z hlediska toho ošetřování, nad kterýma by ta rodina měla uvažovat a co vlastně třeba plánovat? Co zvážit v té domácí péči? Já si myslím, že těch oblastí je víc. Velkou roli hraje praktický lékař a vůbec náš vztah s praktickým lékařem toho nemocného. Určitě bychom si měli ověřit jeho pružnost a dostupnost, popřípadě i ochotu navštívit nemocného v domácím prostředí, protože samozřejmě musíme počítat s tím, ať už vzhledem k této situaci, nebo že se ten stav i bez ohledu na současnou situaci nemocného může zhoršovat, takže pak je vždycky fajn, když ten lékař je ochoten navštívit pacienta doma a my ho nemusíme složitě transportovat a vystahovat ho v stresu. A taky je potřeba si uvědomit, že vlastně praktický lékař je ten, kdo předepisuje kompenzační a jednorázové pomůcky, které nám potom velmi ulehčí v té péči. Takže to je první oblast, praktický lékař. Pak hraje velkou roli prostor. Teď nemyslím jenom ten časový prostor, ale hlavně ten prostor v domácnosti. Měli bychom si položit otázku, jestli dokážeme zajistit bezpečnost toho našeho nemocného, jestli dokážeme předcházet riziku pádu, jestli dokážeme zajistit osvětlení, protiskluzové podlahy. Samozřejmě je velká výzva bezbariérová koupelna. To si troufám říct, že spousta domácností tohle nemá. V určitém stádiu je potom vana skutečně nepřekonatelnou překážkou pro péči o tu osobu blízkou, takže tam to sebou samozřejmě může nést potenciálně i finanční náklady, ať už na přestavbu té domácnosti, tak také samozřejmě pojišťovna ne vždy v plné výši a ne včas, tak jak bychom potřebovali, hradí pomůcky, jako je třeba polohovatelná postel, antidekubitní matrace, takže to je potřeba si uvědomit. A ještě prostor v domácnosti jsem měla na mysli, aby musíme dbát na to, aby lůžko bylo potom potenciálně do budoucna přístupné ze dvou stran, abychom mohli dobře manipulovat s tím nemocným. Mm-hmm. Samozřejmě velkou roli hrají také psychické možnosti naše, protože ta kontinuální péče je skutečně vyčerpávající nejen fyzicky, ale i psychicky.
těm rodinným příslušníkům hrozí syndrom vyhoření, zvlášť pokud nemají na starosti jenom tu péči, ale i zaměstnání vlastní rodiny a podobně. Takže v tomto ohledu je to velmi náročné. No a já vždycky říkám, že to ošetřovatelství je vlastně řetězec blíže nespecifikovaných činností, které jsou vidět až v momentě, kdy je neuděláme. Takže to skutečně jako dobře definuje tu nekončící práci. Jasně, dokázala bys aspoň třeba nastínit, jaký ty činnosti jsou v průběhu té nemoci? Za začátku jich bude asi míň, předpokládám, a pak třeba člověk, když už je míň soběstačný, co všechno se s tím pojí? Přesně tak, jak jsi říkala, ta péče se odvíjí od stavu toho pacienta. Zpočátku je ta péče ryze podpůrná, nemocného se snažíme aktivizovat, snažíme se mu zajistit bezpečné prostředí, čili tam jsou takové ty detaily, jako že instalujeme madla na WC, v koupelně, třeba označujeme barevně dveře na WC, snažíme se zamykat, aby nám ten pacient neutíkal. No a s vývojem nemoci se péče postupně samozřejmě prohlubuje, to znamená, že dbáme na výživu nemocného, na jeho hydrataci, na medikaci, postupem času samozřejmě polohování, hygienu a v neposlední řadě na management bolesti v případě, že ten pacient má nějaké komorbidity, kdy samozřejmě ti seniori je většinou mývají. Mm-hmm. Mohli bychom některé ty oblasti, když tak trochu teda prozkoumat blíž, a třeba ty jsi zmínila tu vanu a hygienu, jak vlastně třeba tomu blízkému s tou hygienou pomoci, i když třeba pak už nechce. To je docela častý problém, že ty lidi potom odmítají, že jít do koupelny, jít se umýt, tvrdí, že se myli včera, a tak jak s tímhletím pracovat a jak případně třeba pracovat i s tím, když prostě mám doma vanu a už vlastně jako náročný tam toho blízkého dostat, tak jestli bys měla nějaký tipy, jak pracovat tady s tímhle? Obecně je vlastně cílem učinit hygienu pro toho nemocného co nejpříjemnější. To znamená, měli bychom vždycky používat tlumené světlo, soukromí, měli bychom nahřát ručníky třeba, měli bychom dbát na to, abychom i my měli sami teplé ruce. On to je takový detail, ale jak na někoho sáhnete studenými rukami, tak je to jako nepříjemné. Takže od takovýhle úplně detailů, tak se potom třeba osvědčuje i pozitivní motivace toho klienta. Vlastně postižení demencí z několika průzkumů vyplývá, že tíhnou ke sladkému, že mají chuť na sladké. Takže třeba spojit tu koupel, potom pokoupeli nějakou pralinku, nebo prostě, aby si to spojili v té hlavě, jako pozitivně motivovat a v žádném případě toho nemocného nenutit. Prostě je to tak, že když opravdu odmítá a zarytě nechce, tak on se vlastně nemusí koupat každý den, není to nutné. Dbejme na určitý harmonogram, ani ve zdravotnických zařízeních se nekoupe ten pacient každý den. Koupe se dvakrát týdně, jednou. Takže v tomto ohledu bych dbala na nějaký harmonogram a pozitivní motivaci. No a jak ses ptala na tu vanu, v případě, že teda nemáme tu vanu, tak se doporučuje hygiena v lůžku. Existují takzvané nafukovací vany, ty my podsuneme pod nemocného a vlastně ho myjeme v lůžku. Má to odtok, napojíme to normálně na kohoutek, můžeme tam regulovat teplotu vody a nemusíme transportovat složitě nemocného do vany. Takže to je taková asi pomůcka. A docela často se setkáváme s tím, že nemocní odmítají hygienu dutiny ústní, nechtějí třeba vytahovat protézu, nebo ať už nemají zubní protézu, tak prostě nechtějí používat kartáček. V tomhletom ohledu bych doporučila takové tyčinky, jmenují se Pagavit. Jsou to takové dezinfekční tyčinky pro rychlou dezinfekci a čištění dutiny ústní. Jsou napuštěné takovým dezinfekčním roztokem, mají různé příchutě, takže to si myslím, že může usnadnit tu péči o dutinu ústní, která může být taky problematická postupem času. Tak díky. Jak si třeba mluvila o těch vlastně nafukovacích vanách, to pak asi se využívá i právě v té poslední třeba fázi nemoci, kde ten člověk už je jako na lůžku úplně, ne? Jasně tak, tam se to jako upřednostňuje, tam je to vlastně jediným východiskem v případě, že jsme v domácí péči,
Většinou v těch sociálních zařízeních nebo v nemocnicích, tam jsou takové koupací vany celé na kolečkách, takže tam vlastně toho nemocného transportujeme z lůžka přímo na tu vanu a dovezeme ho do velké koupelny, kde ho osprchujeme na té vaně. To samozřejmě v domácím prostředí vlastně nemožné, takže tam přistupujeme k těm nafukovacím vanám. Ty by měly být k dispozici přes různé prodejny kompenzačních a zdravotnických pomůcek. Po případě by jimi měly disponovat ty terénní služby. K tomu, když je člověk už třeba na lůžku nebo obecně méně pohyblivý, mohla bys nám říct něco o tom polohování? Polohování, tam vlastně prostřednictvím toho polohování se snažíme zamezit vzniku dekubitů, neboli proležením, což jsou vlastně defekty kůže, které vznikají na základě působení tlaku anebo tření, což vlastně dochází v kombinaci obojího, pokud máme pacienta upoutaného na lůžku. Je to vlastně taková ischemie kůže, ale i podkůžních struktur a ten dekubit může být od malého puchýřku, malého začervenání se nám během pár dní rozvinout v opravdu skutečně velkou chronickou ránu. Takže snažíme se tomuto maximálně předejít. Polohování, rozumí si tomu, že my toho pacienta, pokud už není sám schopný, tak ho obracíme na jeden bok, na druhý bok, na záda, podkládáme mu takové ty exponovaná místa, jako jsou kotníky, sakrum, lokty. Pokud je na boku, tak dáváme polštář mezi kolena, aby se vlastně nedotýkal koleny. Oni vlastně ti staří lidé a seniori bývají kachektičtí, to znamená podvyživení, čili oni mají skutečně ty kosti a ty kostní výčnělky jsou velmi ostré, takže když budeme mít ty kolena na sobě několik hodin, tak je tam vlastně vznik dekubitu téměř jistotou. Takže pomáháme si polštáři, jsou dobré i speciální antidekubitní podložky, které jsou určitě k mání. Jsou to, jmenuje se ta podložka Dekuba, a je to vlastně podložka alias beránek, jsou buď z přírodní vlny, anebo z vlny umělé. A ty vlastně by měly snižovat ten tlak a podložky, jsou to vlastně měkké podložky. A samozřejmě jsou i různé vychytávky moderní, jako různé podpatinky, ochrana pro paty, které jsou i pěnové, čili jednorázové, ale jsou i právě z té kožešiny umělé třeba, takže to jsou, určitě na to bychom měli dbát. A samozřejmě radí se také promazávat ty pronační místa, ty exponovalá místa. Máme různé olejíčky, například Linovera, který je velmi dobrý, takový bariérový olejček. Doporučuji promazávat lokty, paty, sakrum. No a ještě jsem zapomněla uvést zásadní věc, že to polohování se doporučuje zhruba každé 2 hodiny. A můžeme, my se asi ještě dostaneme k výživě, ale my toho seniora náchylného k tady těm vznikům chronických ran můžeme podpořit i stran výživy. Jsou speciální multivitaminové koktejly, uvedla bych třeba Kubitan, tady v případě rizika těch proleženin, který je bohatý na bílkoviny a na všechny důležité stavební látky, které vlastně pomáhají té léčbě ran. Jo, já bych se k výživě určitě ráda dostala. Ještě, jestli bys ale mohla, prosím tě, předtím říct, když už třeba nějaká ta proleženina vznikne, co v domácí péči s tím dělat? Nebo jak to poznat, třeba jestli, že ji člověk v životě neviděl, tak jak vlastně poznat, že je to to ono a že už je potřeba jako zasáhnout a případně teda jak? Ta proleženina může se obecně dekubit, má čtyři až pět stádií. Vlastně to první stádium je začervenání, pouze vypadá to jako, když se pacient přeleží nebo má nějaký puchýř. Pokračuje to zarudnutí, kdy vlastně ta kůže už se nám otvírá, je narušená kožní integrita, až vlastně to je narušené podkoží a ta rána je čím dál tím hlubší. V těch posledních stádiích my třeba můžeme vidět dokonce obnaženou kost až. Jo? K rozvoji těch dekubitů může dojít během pár hodin. My skutečně můžeme toho našeho blízkého nechat během odpoledne ani jednou ho nemotivovat k přetočení. On třeba usne v křesle, spí na 4 hodiny a má nepodložené paty
a on se vlastně probudí a my už vidíme začervenalá místa na těch patách, která nemizí. Nezmizí ze dne na den. A to znamená, to už je velký vykřičník. Když máte nějakou lehkou otlačeninu, tak ta během pár hodin vymizí. Dekubit nevymizí tak snadno. To znamená, tam je skutečně potřeba to nepodceňovat a neprodleně se obrátit buď na praktického lékaře nebo na pracovnice té domácí služby, terénní služby, ty by měly být proškolení a určitě rozeznat dekubit. Nedoporučuji nějak zasahovat neplánovaně jako sami, protože management dekubitu je skutečně komplexní a dlouhodobá záležitost a nemyslím si, že by nějaký laický přístup k tomu nechci podceňovat pečující, ale ten laický přístup skutečně by měl jít stranou. Tam chce skutečně kontinuální léčba. A znamená to, ještě taková doplňující otázka mě napadla, znamená to, že třeba když je k tomu ten člověk nějak jako náchylný, má k tomu sklony, že se mu tady ty dekubity tvoří, znamená to, že opravdu každý 2 hodiny ho musím jako polohovat i za cenu třeba, že spí, nebo jak se tohle to pak vlastně v praxi dělá? No, jako je to samozřejmě ideální stav, polohovat ho každé 2 hodiny. Samozřejmě v noci je to jako problematické, ale takhle, většinou jsou náchylnější k tvorbě dekomitu skutečně kachektičtí pacienti, čili podvyživení, pacienti s přidruženými komorbiditami, jako je třeba diabetes, ti jsou k tomu náchylnější. Takže my bychom se měli seznámit s tím skutečně, kdo je k tomu náchylnější. Jo? Pacienti, kteří mají skutečně kůži ve špatném stavu a podobně. Takže tam už by měl být jako ten vykřičník pozor, ty dekubity se můžou objevit. V momentě, kdy se objeví, tak skutečně je to polohování nutné. A tam musíme ustoupit od těch, jakože nám je líto toho pacienta nebo toho našeho blízkého, že ho chceme jako budit nebo obracet, ale tam skutečně už je to nutné. Pokud nechceme, aby se ten dekubit rozjel víc, a to je skutečně otázka pár hodin, kdy on se může zhoršit. Takže tam musíme dbát na to polohování a skutečně využívat těch pomůcek, jako jsou ty antidekubitní podložky. Dbát na samozřejmě hygienu. Hodně často se ten dekubit objevuje v oblasti plenek vlastně, nebo v oblasti sakra. Může být zaměňován za plenkovou dermatitidu, takzvanou iritační dermatitis, to je vlastně opruzenina. Takže tam je potřeba taky tady ty niance, že abychom zase zbytečně neplašili, že je to dekubit v oblasti plenek, může to být jenom v uvozovkách opruzenina, která je samozřejmě také nepříjemná. Ale je to rozdíl. Ty jsi teďka zmínila i ty plenky, tak jenom rychle, jestli máš třeba tip nějaký na to, jak vlastně tomu člověku třeba důstojně pomoct s přebalováním, když už tu pomoc potřebuje, nebo jak ho k tomu vlastně trochu motivovat. Michali, kdy už je právě inkontinentní a jak tohle třeba řešit? Rozhodně ho motivovat k těm jednorázovým plenkám, ty jsou skutečně pohodlné, než ho nutit na záchod a složitě ho tam dostávat, tak skutečně přistupujeme k těm jednorázovým pomůckám. Jak jsem řekla, měl by je napsat praktický lékař, který zhodnotí reálně stav toho nemocného. A skutečně si tu v uvozovkách práci ulehčit jako maximálně, čili používat jednorázové vlhčené ubrousky. Musíme dbát na ta místa pod plenkou, to znamená genitál, očistit a natřít nějakou mastí, třeba Menalint, bariérová mast, velmi dobrá, a která zamezuje o vzniku opruzeninám. Takže jednorázové pomůcky bych doporučila. No, pojďme teda na to jídlo, prosím tě. Jak člověku s demencí do pomoci třeba právě přijmout potravy, protože jsou lidi, kteří mají jako sníženou chuť k jídlu, hůř polikají, no určitě tě napadnou další věci, které ta rodina potom řeší, tak jestli bys mohla nějak se s náma podívat tady na to. Určitě tam vlastně ti seniori, přesně jak jsi řekla, nepociťují hlad ani žízeň, je tam velká hrozba dehydratace, čili to taky nepřispěje jejich psychickému stavu. Víme, že dehydratace u seniorů může vést až k delíriu, to, což je skutečně nebezpečná záležitost. Proto bych tady doporučila formu sippingu. Sipping je z anglického slova popíjení nebo usrkávání. A to jsou k tomu určené speciální nápoje, nutridrinky nebo fresubiny. To je vlastně tekutá výživa, speciálně vyvinutá pro pacienty se zvýšenou potřebou energetického příjmu.
nebo nedostatečným příjmem živin. Tyto už připravené nápoje nám vlastně vydají energeticky třeba za jeden oběd. Takže my, když víme, že ten náš blízký není schopen jíst oběd, nebo ho odmítá, nebo nechce, tak doporučuji uchýlit se k tady těm nápojům, aspoň dočasně. Podáváme je, většinou chutnají lépe chlazené, takže podáváme je chlazené, pijou se brčkem, usrkávají se skutečně, nemůže se vypít celý ten nápoj najednou, ale motivujeme toho blízkého, aby popíjel tady ten nápoj minimálně. Oni mají různé příchuty, jahodové, banánové, čokoládové, takže myslím si, že i pro toho nemocného to může být zajímavá zkušenost. No a taky bych tady vlastně upozornila na perorální nutriční suplementy, jako jsou třeba rozpustné bílkoviny nebo instantní proteiny. To jsou vlastně takové prášky, které my vmícháváme do například do polévky nebo do jídla, který ten pacient má rád. V momentě, kdy víme, že ten náš nemocný třeba není schopen pozřít maso, a tak je třeba dobrý je protifar, což je právě sypká bílkovina, kterou my odměrkou vmícháme třeba do bramborové kaše. A víme, že třeba jedna odměrka nám dá rovná se třeba 20 gramů masa nebo dvě vejce. Takže pomoct si těmi suplementy, to jsou určitě dobrá pomůcka. No a ještě k tomu povzbuzení apetitu, nic není nad skleničku piva. Malá sklenička chlazeného piva si myslím udělá dobře každému seniorovi. A ještě prosím tě, Lucko, jestli bys mohla zabrousit právě na to, když třeba už ten člověk jako hůř poliká, i prášky, i stravu, jak vlastně teda řešit tohleto pak v té pokročilejší fázi? Určitě. Na to je dobrá pomůcka, jsou takzvaná instantní zahušťovadla. Také ty jsou vlastně na bázi škrobu a většinou ti seniori mají problém polknout tekutinu. Špatně se jim poliká polévky, vývary nebo něco. I jako v tablety doporučuju rozdrtit moždířem nebo nějakým nožíkem rozdrtit a vmíchat do jídla nebo do toho nutridrinku. A pokud má pacient problém polknout většinou právě tekutinu, tak se uchylujeme k těm instantním zahušťovadlům, které vlastně nám udělají takový až sud, záleží, kolik toho instantního zahušťovadla přidáme do toho pokrmu, a to by významně mělo přispět jako k lepšímu polikání. Mm-hmm. A když to vezmu vlastně doslova jako z druhého konce, když třeba člověk trpí potom zácpou, nebo pak dá se nějak řešit i tohleto? No, maximálně motivovat člověka k té hydrataci. To znamená alfou, omegou psychického stavu, ale zároveň i toho vylučování jsou tekutiny. Takže snažit se tekutiny nabízet, obměňovat, zkoušet prostě všechno možné stále dokola. K těm projímadlům obecně bych se snažila vyhýbat, co to jde. Samozřejmě lze, ale ne dlouhodobě. Děkuju. Ještě tady teda koukám, Lucko, jestli bys mohla nám prosím tě říct, když třeba teda o někoho pečeme doma a ten zdravotní stav se zhorší, tak jak vlastně v takovéhle chvíli postupovat obecně a jestli tě třeba napadá i jak vlastně postupovat třeba v těchto dnech, co, jako vzhledem k aktuální situaci, tak jak vlastně takovouhle situaci řešit, když jako ten zdravotní stav hodně se změní, hodně zhorší, tak co s tím? Určitě nečekat a jako nepodléhat panice stran třeba toho koronaviru, skutečně se snažit nějak reálně zhodnotit situaci. Určitě bych kontaktovala toho praktického lékaře, který by měl mít přehled. A pokud se na té péči podílí i nějaká terénní služba, tak určitě zalarmovat tu terénní službu. A pokud se ten stav zhorší rapidně z hodinu na hodiny, tak samozřejmě jediná cesta je rychlá záchranná služba, která potom sáhne a rozhodne, jestli pacient je hodný nebo nutné ho transportovat do nemocnice a případně jak dál s ním naložit. Jo. Ty už trochu zmiňovala, že existují jako terénní služby, ale třeba pro lidi, kteří s tím ještě nemají zkušenost, mohla bys tak nastínit, co vůbec taková služba je a jak, co vlastně s čím nám může pomoci v té domácí péči?
Určitě. My máme, rozdělujeme terénní službu sociální a zdravotní. Ta sociální terénní služba zajišťuje například Charita České republiky, dávám příklad. Funguje to, tu nepředepisuje lékař nějak, ale vlastně může se k tomu uchýlit rodina a to tak, že skontaktuje pracovníka této terénní služby, nějakého zprostředkovatele, vedoucího, ten učiní takzvané sociální šetření v domácnosti. To znamená, přijde se podívat, jak vypadá ta domácnost, v jakém stavu je pacient a s ním se můžeme individuálně domluvit, s čím chceme pomoct. Od péče od pacient, od pomoci o péči o pacienta neodborné, to znamená skutečně pomoc se strojením, s oblékáním, s jídlem a podobně, s přípravou jídla, tak třeba terénní sociální pracovník nám může donést nákup, může nám pomoct poklidit domácnost, může být, sloužit skutečně jako třeba i společnost pro toho seniora, může s ním chvilku sedět, může mu číst. Takže tam záleží skutečně na individuální domluvě, co preferuje ta rodina. Naproti tomu terénní zdravotní služba, tu předepisuje praktický lékař a spočívá v tom, že s péčí o pacienta pomáhají všeobecné sestry, které jsou způsobné k tomu pracovat samostatně a zajišťují takovou už, řekněme, specializovanou péči. To znamená, přijedou, můžou třeba změřit tlak pacientovi, pokud pacient dočasně užívá nějaké léky, umělou výživu přes kanilu nebo má nějaké injekční léky, tak vlastně ty podává všeobecná sestra. Tak jo, tady mám možná už takovou závěrečnou otázku. Jestli vlastně třeba bys dokázala nějak nastínit a shrnout vlastně výhody té domácí péče a nevýhody, když se pro to budu rozhodovat s tím třeba, co už teďka trochu jsme si jako tady řekli, oproti právě tomu, když se třeba rozhodnu toho blízkého, ať už v jakékoliv fázi toho nemocnění někam umístit, tak jakoby, jaké výhody a nevýhody vlastně z tvého pohledu každá ta varianta má? Já bych určitě řekla, že nespornou výhodou té domácí péče je skutečně individuální přístup k tomu pacientovi. Ten nemocný je ve svém prostředí, jakékoliv změny prostředí, seniory obecně a postižené demencí o to více stresuje a může jeho stav zhoršit. Takže skutečně domácí prostředí působí, řekněme, až blahodárně na toho nemocného. Problém samozřejmě nastává, že ne každá domácnost a ne každý rodinný příslušníci jsou schopní při maximálním nasazení a maximálně dobré vůli zvládnout tu kontinuální péči. Teď nemyslím jenom časově, ale také finančně a jak jsme se bavili, tak také prostorově. Čili já bych rozhodně neodsuzovala, ani neupřednostňovala ani jedno, ani druhé. Spíš je to na skutečně zralém vyhodnocení situace. Já si myslím, že je primárně fajn ze zpočátku posílat, socializovat a aktivizovat ty nemocné prostřednictvím těch denních center. A potom se rozhodujeme skutečně na reálně a na základě stavu toho nemocného. Samozřejmě je možné toho pacienta ubytovat v nějakém speciálním zařízení se speciálním režimem, ale brát si ho třeba domů na víkendy, pokud nám čas dovolí, nebo ho navštěvovat maximálně, jak je to možné, nebo jsou odlehčovací služby, že tam klient, že tam vlastně našeho blízkého umístíme do nějakého centra třeba jenom na víkend, nebo po dobu, kdy my potřebujeme odjet na dovolenou. Takže zas bych úplně neohrožovala svůj rodinný život a osobní a svoje zdraví psychické a fyzické na úkor vlastně obrovské zodpovědnosti a vyčerpávající kontinuální péči, která je vlastně pak už nevyhnutelná. Tak jo, Lucko, tak moc děkuju. Myslím, že se nám tak nějak čas nachýlil. Uvidíme, jestli budou ještě nějaký dotazy potom vlastně po videu, protože na běžném setkání, že mají návštěvníci možnost se zeptat tebe nebo další hostů vlastně rovnou a přinést třeba nějakou svoji zkušenost, tak uvidíme, jestli se něco objeví. Tak moc ještě jednou děkuju. Moc děkuju vám, co jste se koukali. A
Doufám, že se budeme moci brzo zase sejít osobně. Pokud ne, tak se pokusíme i příští setkání zprostředkovat aspoň takto. Na příští měsíc je pozván pan profesor Hort a měli bychom se bavit o tom vlastně, v jaké fázi je výzkum o Alzheimerově nemoci, v jaké fázi je vývoj léku a jak se dají využít třeba klinické studie a tak. Takže ideálně se s vámi uvidíme osobně, pokud ne, tak aspoň takhle. A mějte se moc hezky. Lucko, jestli chceš ještě na závěr něco vzkázat. Já bych chtěla pozdravit všechny pečující a chtěla bych jim poslat hodně energie, hodně sil do další dnu. A v případě jakýchkoliv dotazů, tak se na mě neváhejte obrátit. Určitě ráda individuálně se vším pomůžu, poradím, co budu vědět. A kontakt na sebe předám potom prostřednictvím tady Anešky a facebookové stránky. Tak děkuju. No, taky.